Vážení přátelé, věděli jste, že jakmile překročíme 50, naše tělo začíná tak trochu potichu ustupovat od svalů, na kterých jsme možná celý život pracovali? Jednoho dne se můžete podívat do zrcadla a mít pocit, že vaše síla jakoby bez varování vybledla. Zní to možná trochu smutně, že? Ale věřte mi, nejste v tom sami. I známý odborník na zdraví, pan Frank Suarez, kdysi vysvětloval, že úbytek svalové hmoty přichází s věkem postupně a často si toho zpočátku ani nevšimneme. Je to takový tichý proces, který se může zdát nevyhnutelný. Ale mám pro vás dobrou zprávu. Není to doživotní trest. Výzkumy americké geriatrické a gerontologické společnosti ukazují, že téměř každý třetí člověk starší 60 let zažívá úbytek svalů, stav známý jako sarkopeně, který ovlivňuje jak velikost, tak sílu svalů. Ano, může to znít znepokojivě, ale právě tady je naděje. Tento proces lze zvrátit. A teď vám prozradím něco, co většina lidí netuší. Tuto změnu můžete nastartovat už za pouhých 7 dní. Zní to až příliš dobře, než aby to byla pravda? Ale není. Přidáním několika silných potravin do vašich každodenních jídel se vaše svaly mohou probudit k životu, jako by byly po dlouhém odpočinku znovu nabité energií. Představte si, že opět s lehkostí vyjdete schody nebo zvednete věci, aniž byste museli prosit vnoučata o pomoc. To vše jen díky výběru těch správných potravin, o kterých často mluvil i pan Frank Suarez ve svých výzkumech o zdraví. Možná si dokonce začnete všímat změn už za jediný týden. Takže, pokud jste připraveni znovu vybudovat svou sílu a vitalitu, sledujte dál. Chystám se vám odhalit 6 potravin, které jsou nejen chutné, ale jsou také vašimi nejlepšími spojenci v boji proti slabosti spojené s věkem. Protože váš věk by nikdy neměl definovat, jak silní se cítíte. Číslo 1. Třešňová šťáva. Jakmile překročíme 50, svalová síla začíná přirozeně klesat, což je proces, který může být časem poněkud skličující. Ale věděli jste, že něco tak jednoduchého a lahodného jako třešňová šťáva může být mocným spojencem při zpomalování tohoto procesu? Tento zářivě červený nápoj není jen osvěžující. Je nabitý antokyany, což jsou silné rostlinné sloučeniny, známé svými antioxidačními a protizánětlivými účinky. Tyto sloučeniny pomáhají bojovat proti opotřebení, které stárnutí může mít na naše svaly, a nabízejí skutečné, vědecky podložené výhody. Výzkumy ukázaly, že antokyany nejen chrání před svalovou degenerací, ale také pomáhají zmírnit bolestivost svalů a podporují rychlejší regeneraci, zejména po lehké fyzické aktivitě. To je obrovská výhoda pro každého, kdo se potýká s únavou nebo stuhlostí po jednoduchých úkolech, jako je práce na zahrádce nebo procházka. Jedna přesvědčivá studie, publikovaná ve Scandinavian Journal of Medicine and Science in Sports, zjistila, že jedinci, kteří pravidelně konzumovali třešňovou šťávu, získali zpět svůj svalový výkon o 24% rychleji než ti, kteří ji nekonzumovali. Což dokazuje, že je to víc než jen módní trend v oblasti wellness. Ještě povzbudivější je zjištění, že třešňová šťáva může aktivně posilovat svalovou sílu u starších dospělých, čímž se běžné denní aktivity, jako je zvedání nákupních tašek, chůze na delší vzdálenosti nebo výstup po schodech, časem znatelně usnadňují.
Mnoho lidí si neuvědomuje, že třešně také obsahují melatonin, hormon, který pomáhá regulovat váš spánkový cyklus. Pití sklenice třešňové šťávy před spaním vám nejen pomůže uvolnit se a lépe si odpočinout, ale také podporuje hlubší regeneraci svalů během spánku. A nezapomínejme na důležitost kvalitního spánku. Je to jeden z nejvíce přehlížených a přesto životně důležitých aspektů zdraví svalů, zejména s přibývajícím věkem. Špatný spánek omezuje schopnost vašeho těla účinně se hojit a obnovovat svalovou tkáň. Zařazením pouhé jedné sklenice třešňové šťávy asi 30 minut před spaním můžete potenciálně probudit s menší stuhlostí, lepší energií a větším komfortem ve vašich kloubech a svalech. Takže pokud je vaším cílem udržet nebo dokonce znovu získat svalovou sílu po 50 a zároveň podpořit své klouby a zlepšit regeneraci, přidání třešňové šťávy do vaší rutiny je chytré a přirozené řešení. Je to jednoduché, účinné a podložené vědou. A pokud jste zvědaví na další potravinu, která je stejně prospěšná, nebo možná ještě silnější, pokud jde o ochranu a obnovu svalů, pak zůstaňte s námi. Ta další by vás mohla skutečně překvapit. Pokračujme. Číslo 2. Řecký jogurt. Nejenže je řecký jogurt chutný a sytý, ale je také skutečnou zásobárnou látek podporujících svaly, zejména pro ty z nás v 50 a více letech, kteří se snaží zachovat nebo znovu vybudovat sílu. Co odlišuje řecký jogurt od běžného jogurtu, je jeho výrazně vyšší obsah bílkovin. Ve skutečnosti řecký jogurt poskytuje téměř dvojnásobek bílkovin oproti standardnímu jogurtu, přičemž dodává přibližně 15 až 20 gramů vysoce kvalitních bílkovin na porci. To z něj činí výjimečnou volbu pro každého, kdo se zaměřuje na udržení nebo zlepšení svalové hmoty s přibývajícím věkem. Důležitý je také typ bílkovin v řeckém jogurtu. Je bohatý na kaseinovou bílkovinu, která se tráví pomalu a nabízí tak stabilní uvolňování aminokyselin do vašich svalů po dobu několika hodin. To je zvláště užitečné během delších období mezi jídly nebo přes noc, kdy vaše tělo pokračuje v opravách a obnově. Pro dospělé nad 50 let je rovnoměrné rozložení příjmu bílkovin během dne klíčové pro prevenci úbytku svalové hmoty souvisejícího s věkem. A řecký jogurt do této strategie dokonale zapadá. Za tímto tvrzením stojí solidní vědecké důkazy. Studie provedená Kalifornskou univerzitou odhalila, že seniori, kteří pravidelně zařazovali řecký jogurt do svého jídelníčku, zaznamenali během pouhých 8 týdnů nárůst svalové síly až o 15%. To je úctyhodné zlepšení dosažené tak jednoduchou změnou stravy. Navíc řecký jogurt přináší více než jen podporu svalů. Je také skvělý pro vaše střeva. Díky vysokému obsahu probiotik, tedy prospěšných bakterií, pomáhá řecký jogurt vyrovnávat váš trávicí systém a zlepšovat vstřebávání živin, což je obzvláště důležité, protože trávení má tendenci se s věkem zpomalovat. Chcete jeho přínosy ještě více posílit? Zkuste přidat lžíci chia semínek nebo hrst ovoce bohatého na antioxidanty, jako jsou borůvky nebo maliny. Tato kombinace zvyšuje příjem vlákniny, přidává dávku protizánětlivých antioxidantů a promění vaši svačinu v nutričně bohaté mini jídlo, plné energie.
Ať už si ho vychutnáte jako výživnou snídani, odpolední vzpruhu nebo dokonce večerní svačinu. Řecký jogurt je jednoduchý, ale mocný způsob, jak dodat tělu palivo a podpořit dlouhodobé zdraví svalů a trávení. Pokud to myslíte vážně s udržením síly, aktivity a energie s přibývajícím věkem, řecký jogurt si zaslouží pravidelné místo ve vašem jídelníčku. A pokud jste nadšení, že se dozvíte o další běžné potravině, která může přinést stejně velký potenciál pro budování síly, možná i s dalšími přidanými výhodami, pak sledujte dál. To, co přijde, vás možná překvapí a stane se vaším novým favoritem. Číslo 3. Škrobnatá zelenina. Jak stárneme, přirozená schopnost těla udržovat stabilní hladinu energie začíná klesat. To může čím dál více stěžovat podporu svalové funkce, vytrvalosti a regenerace. A právě zde přichází na řadu škrobnatá zelenina. Není jen uklidňující a lahodná, je to nutriční poklad pro udržení síly i vytrvalosti u dospělých nad 50 let. Zelenina jako batáty, sladké brambory, dýně a běžné brambory je bohatá na komplexní sacharidy, vlákninu a širokou škálu základních vitamínů a minerálů. Tato kombinace zajišťuje pomalé a konzistentní uvolňování energie, což vám pomáhá vyhnout se těm frustrujícím energetickým propadům, které vás mohou zanechat vyčerpané a slabé. Tato udržitelná energie je klíčová pro stárnoucí svaly, které vyžadují stálý zdroj paliva, aby mohly efektivně fungovat po celý den. Podle zprávy z Harvard Medical School jedinci, kteří pravidelně konzumují škrobnatou zeleninu, mají tendenci zažívat menší úbytek svalové hmoty s přibývajícím věkem. Je to proto, že tyto potraviny pomáhají regulovat metabolické funkce, podporují regeneraci svalů a pomáhají při opravě a růstu buněk, a to vše při udržování stabilní hladiny cukru v krvi. Jak se naše energetické zásoby a přirozená rychlost regenerace s časem zpomalují, zařazení této zeleniny do vašich jídel se stává stále důležitějším. Na škrobnaté zelenině je toho k milování ještě více. Není dobrá jen pro vaše svaly, ale také podporuje zdraví srdce, trávicí pohodu a celkovou vitalitu. Tato zelenina obsahuje živiny jako draslík, vitamin C a beta-karoten, které společně snižují zánět a zlepšují buněčnou výkonnost. Jednoduchý a chutný způsob, jak je zařadit, zkuste upéct klínky ze sladkých brambor s kapkou olivového oleje a špetkou mořské soli. Tato metoda uzamkne chuť a zároveň maximalizuje vstřebávání živin. Navíc je to snadná příloha, která se hodí téměř ke každému jídlu. Chcete tip, jak udělat vaše jídla ještě účinnější pro zachování svalů? Začněte nahrazovat rafinované sacharidy, jako je bílá rýže, bílý chléb nebo těstoviny, touto nutričně bohatou zeleninou. Rozdíl v tom, jak se budete cítit, jak z hlediska energie, tak svalové síly, může být znatelný během několika dní. Nejsou to jen výplňové potraviny. Jsou tajnou zbraní v boji proti úbytku svalové hmoty souvisejícímu s věkem. Takže pokud hledáte přirozený a uspokojivý způsob, jak dodat tělu energii a zachovat si sílu, škrobnatá zelenina si zaslouží trvalé místo na vašem talíři. A pokud jste zvědaví na další každodenní potravinu, která může podpořit podobné výhody a možná i urychlit regeneraci, zůstaňte se mnou. Chystáte se objevit dalšího favorita pro posílení svalů, který je stejně snadné si vychutnat. Číslo 4. Hřebenatky. Mušle svatého Jakuba.
Hřebenatky jsou více než jen chutná pochoutka z moře. Jsou to skutečné elektrárny pro výživu svalů, obzvláště prospěšné s přibývajícím věkem. Jak stárneme, zachování svalové síly, pohyblivosti a celkové funkce se stává skutečnou výzvou. A právě zde hřebenatky září. Tyto jemné mořské plody jsou nabité vysoce kvalitními bílkovinami a omega-3 mastnými kyselinami, což je kombinace, která podporuje právě ty systémy, na které se vaše tělo spoléhá při regeneraci svalů, opravě tkání a kontrole zánětu. Každé sousto dodává základní stavební kameny, které pomáhají regenerovat svalová vlákna a snižovat stuhlost po aktivitě, což je ideální pro dospělé, kteří se snaží zůstat aktivní a silní. Co odlišuje hřebenatky, je efektivita, s jakou tyto výhody poskytují. Libové bílkoviny obsažené v hřebenatkách tělo snadno vstřebává a využívá, což podporuje rychlejší hojení a pomáhá působit proti rozpadu svalů, který se s věkem často zrychluje. Mezitím omega-3 mastné kyseliny pracují na zklidnění zánětu a ochraně svalové tkáně. Podle studie Španělského institutu výživy si starší dospělí, kteří pravidelně zařazují do svého jídelníčku potraviny bohaté na omega-3, jako jsou hřebenatky, udrží až o 12% více svalové hmoty než ti, kteří tak nečiní. To je působivý rozdíl, který může ovlivnit vše od držení těla po rychlost chůze. To je velmi důležité, protože úbytek svalové hmoty, známý jako sarkopeně, ovlivňuje jak sílu, tak nezávislost. Omega-3 jsou klíčovými hráči v prevenci tohoto poklesu. Pomáhají udržovat pružnost kloubů, svalový tonus a dokonce podporují kardiovaskulární zdraví, což vše je nezbytné pro udržení aktivity v pozdějším věku. Jednoduchou konzumací hřebenatek 1 nebo 2krát týdně můžete pomoci posílit obranyschopnost vašeho těla proti těmto věkem podmíněným výzvám. Potřebujete jednoduchý a lahodný způsob, jak je připravit. Zkuste hřebenatky krátce opéct na pánvi na troše olivového oleje s trochou česneku a citronové šťávy. To nejen zvýrazní chuť, ale také zlepší vstřebávání živin, zejména těch pro srdce prospěšných omega-3. Je to chutný způsob, jak podpořit integritu svalů i zdraví srdce zároveň. Podávejte je s přílohou listové zeleniny nebo pečené zeleniny pro vyvážené a omlazující jídlo. Hřebenatky jsou chytrou a uspokojivou volbou pro každého, kdo chce zůstat silný, pružný a plný energie s přibývajícím věkem. Jejich vliv na udržení svalů, rychlost regenerace a dokonce i dlouhodobou pohyblivost z nich činí špičkovou potravinu pro každého nad 50 let, kdo to myslí se zdravím vážně. A pokud vám tento tip přišel užitečný, nezapomeňte dát like, sdílet a přihlásit se k odběru, abyste byli informováni o dalších způsobech, jak přirozeně vyživovat svou sílu. Jsme odhodláni přinášet vám praktické, vědecky podložené rady, které vám pomohou prosperovat. Takže zůstaňte naladěni, protože další potravina na tomto seznamu vás možná překvapí. Číslo 5. Pohanka. Možná vás překvapí, že drobná, často přehlížená obilovina jako pohanka může hrát významnou roli při zachování svalové síly s přibývajícím věkem. I když to možná není první potravina, která vám přijde na mysl, když přemýšlíte o zdraví svalů,
pohanka je ve skutečnosti nutriční poklad, který podporuje funkce vašeho těla i v 50 a více letech. Jednou z vynikajících vlastností pohanky je její schopnost poskytovat kompletní bílkoviny. Ty, které obsahují všechny esenciální aminokyseliny, jež vaše tělo potřebuje k účinné obnově a posílení svalové tkáně. Na rozdíl od mnoha jiných rostlinných zdrojů bílkovin nabízí pohanka vše, co vaše svaly potřebují, aby zůstaly silné, což z ní činí vynikající volbu pro udržení svalového zdraví s přibývajícím věkem. Kromě toho je pohanka neuvěřitelným zdrojem energie. Na rozdíl od rafinovaných sacharidů, které často vedou k energetickým výkyvům a propadům, pohanka poskytuje stabilní a trvalé uvolňování energie, což vám pomáhá zůstat aktivní a plní energie po celý den bez těch frustrujících cukrových propadů. Tento typ energie je obzvláště důležitý pro starší dospělé, protože udržení vytrvalosti se může s věkem stávat náročnějším. Pohanka také obsahuje životně důležité minerály jako hořčík a zinek, které jsou nezbytné pro regeneraci svalů a udržení svalové funkce. Hořčík je známý svou schopností pomáhat s relaxací a opravou svalů, zatímco zinek hraje roli v podpoře imunitního systému a podpoře růstu svalů. Společně tyto minerály zlepšují schopnost vašeho těla zotavit se z fyzické námahy a udržovat vaše svaly v nejlepší kondici. Zařazení pohanky do vašeho jídelníčku může být zvláště prospěšné pro vyrovnávání hladiny cukru v krvi, což je důležitý faktor pro udržení energie a svalové funkce s přibývajícím věkem. Stabilní hladina cukru v krvi je klíčová pro trvalou fyzickou aktivitu, protože výkyvy hladiny cukru v krvi mohou vést k únavě a špatnému výkonu během cvičení nebo každodenních činností. Podle studie Harvard Medical School zaznamenali starší dospělí, kteří pravidelně zařazovali pohanku do svého jídelníčku, nárůst svalové síly až o 18% během pouhých 3 měsíců. To je pozoruhodné zlepšení vzhledem k tomu, že udržení svalové hmoty a síly se s věkem stává obtížnějším. Kromě dopadu na zdraví svalů má pohanka další výhodu v tom, že snižuje zánět a pomáhá chránit před věkem podmíněným zhoršováním stavu, což je běžné, protože naše těla přirozeně začínají rozkládat svalovou tkáň a fungovat méně efektivně. Zařazením pohanky do vašich jídel také podporujete celkové zdraví a pohodu s přibývajícím věkem a dáváte svému tělu nástroje, které potřebuje, aby zůstalo silné a odolné po mnoho dalších let. Jednoduchým a lahodným způsobem, jak zařadit pohanku do svého jídelníčku, je nahradit běžnou rýži nebo těstoviny pohankou. Nebo ji můžete dokonce použít do salátů pro vydatné a výživné jídlo. Tato malá, ale účinná změna by vám mohla pomoci zlepšit svalovou sílu a hladinu energie a zároveň chránit před účinky stárnutí na vaše tělo. Pokud to myslíte vážně s posílením svalů a zlepšením celkového zdraví, zařazení pohanky je jednoduchý, ale účinný krok. A pokud vám tato rada přišla užitečná, nezapomeňte dát like a sdílet toto video se svými přáteli a rodinou. Šíření informací by mohlo mít významný dopad i na jejich zdraví. Zůstaňte naladěni, protože to, co přijde dál, vás možná překvapí. Číslo 6. Syrovátkový protein. Pokud jde o udržení a zlepšení svalové síly,
s minimálním úsilím syrovátkový protein vyniká jako jedna z nejjednodušších a nejúčinnějších dostupných možností. Tento vysoce kvalitní zdroj bílkovin je známý svou rychlou vstřebatelností a bohatým obsahem esenciálních aminokyselin, což jsou stavební kameny, které vaše tělo potřebuje k obnově svalové tkáně, posílení síly a urychlení regenerace po jakékoliv formě fyzické aktivity. Ať už zvedáte činky, jdete na procházku nebo se prostě snažíte udržet každodenní funkčnost, syrovátkový protein může pomoci vašim svalům regenerovat rychleji a efektivněji. To z něj činí ideální doplněk pro starší dospělé, kteří chtějí chránit svou svalovou hmotu a předcházet typickému úbytku svalů, který často přichází s věkem, aniž by museli zásadně měnit celý svůj fitness nebo výživový režim. Je to pohodlný a efektivní způsob, jak zajistit, aby vaše svaly dostaly výživu, kterou potřebují, aniž by to vyžadovalo drastické změny vašeho životního stylu. Co odlišuje syrovátkový protein od jiných zdrojů bílkovin, je to, že nejen pomáhá s růstem svalů, ale také poskytuje další zdravotní výhody. Výzkumy ukázaly, že syrovátkový protein může podporovat odbourávání tuků, zlepšovat zdraví srdce a dokonce posilovat imunitní systém, což z něj činí skutečně všestranný doplněk vaší stravy. Výhody přesahují svaly. Syrovátkový protein může být skvělým způsobem, jak se celkově cítit lépe s přibývajícím věkem. Četné klinické studie potvrdily, že přidání syrovátkového proteinu do stravy pomáhá seniorům udržet velikost svalů a předcházet úbytku svalů, ke kterému obvykle dochází v průběhu času. Tím, že tělu dodává vysoce kvalitní bílkoviny, syrovátkový protein pomáhá zpomalit proces stárnutí, zejména pokud jde o zachování svalové hmoty. Nejlepší na syrovátkovém proteinu je, že nepotřebujete drahé doplňky ani intenzivní cvičební plány, abyste začali vidět výhody. I když nezvedáte činky nebo neděláte intenzivní cvičení, pouhé přidání syrovátkového proteinu do vaší každodenní rutiny, ať už v ranním koktejlu nebo jako odpolední svačina, vás může zanechat s pocitem větší energie a fyzické síly. Je to jednoduchý, ale účinný způsob, jak dát svému tělu živiny, které potřebuje, bez složité přípravy nebo úsilí. Pro dosažení nejlepších výsledků zkuste kombinovat syrovátkový protein s vyváženou stravou a pravidelným pohybem. Postupem času si pravděpodobně všimnete zlepšení energie, pohyblivosti a svalového tonu. Je to udržitelný přístup, který vám pomůže zůstat silní a aktivní i v pozdějších letech. Začít dnes je snadné. Stačí přidat odměrku syrovátkového proteinu do vaší ranní snídaně nebo smoothie a sledovat, jak to promění váš den a dodá vám palivo, které potřebujete k zvládnutí všeho, co vám přijde do cesty. Pokud vám tyto informace přišly užitečné, dejte videu like a sdílejte ho se svými blízkými. Pomozte i jim zůstat silní, zdraví a plní energie. Se syrovátkovým proteinem děláte jednoduchý krok k dlouhodobému zdraví a povzbuzení ostatních, aby udělali totéž, by mohlo vést k velkému zlepšení i jejich celkové pohody. Zůstaňte naladěni, protože další tip vás možná překvapí tím, jak snadné je podpořit vaše svaly a pohodu v jakémkoliv věku. Závěr. Převezměme kontrolu nad svým zdravím tím, že udržíme své svaly silné a naše těla aktivní bez ohledu na náš věk.
Udržování svalové hmoty není jen o tom vypadat fit. Jde o to mít energii, flexibilitu a nezávislost, abychom si mohli život užívat naplno. Potraviny, o kterých jsme diskutovali, jsou přírodní nástroje, které pomáhají vyživovat vaše svaly, zlepšovat regeneraci a dodávat vašemu tělu palivo každý den. Nečekejte se změnou. Začněte přidávat tyto jednoduché, ale účinné možnosti do své každodenní rutiny hned teď. Ucítíte rozdíl ve své síle, vytrvalosti a celkové vitalitě. Pokud vám tento obsah pomohl, nezapomeňte mu dát like, sdílet ho s ostatními a kliknout na tlačítko odebírat, abyste nikdy nepropásli žádný cenný zdravotní tip. Napište do komentáře číslo 1, pokud jste odhodláni chránit své svaly a žít silnější život.